15. června bylo v Mariánské Týnici slavnostně otevřeno Centrum baroka. Expozice se začala připravovat už v loňském roce. Rekonstrukce muzea a galerie severního Plzeňska v Mariánské Týnici probíhá už 20 let. Centrum baroka je velice významný krok v historii Mariánské Týnice, protože vlastně ustanovením toho centra se zhodnotila dosavadní práce v průběhu obnovy Mariánské Týnice a také ve způsobu prezentace santeního architektury. Tady v Mariánské Týnici budou mít možnost jednak vědci, jednak studenti, ale také široká veřejnost poznat unikátní vlastně kulturní dědictví plzeňského kraje, respektive našeho regionu. A my už jsme spustili portál, který se jmenuje Západočeské baroko, kde zájemci najdou veškeré informace, které se týkají akcí, které budou v průběhu roku, i vlastního centra baroka. V centru baroka najdete mimo jiné multimediální expozici s názvem Baroko a jeho svět. Velká část toho je tvořena modely, plány, fotografiemi a ikonografií architektury. A protože jsme si řekli, že expozice by měla být moderně pojatá, tak je doprovázena multimédií, to znamená filmem, počítačovou simulací, hudbou a prezentací architektury na vlastně klenbě, protože koukáme-li se na klenbu kostela, tak je vždycky se na ní koukáme ze spoda. V expozici se prezentuje také Plaský klášter, který byl významným investorem v oblasti výtvarného umění. Pozornost je věnována i ženě, která se podílela na kulturním životě Manětína a byla výjimečnou osobností českého baroka, Marie Gabriele Lažanské. Byla to žena, která dovedla objednat úžasná díla pro Manětín. Manětín se proto nazývá perlou baroka, protože se v Manětíně nachází spoustu soch, které ona objednala od významných sochařů, ale také byla mecenáškou hudby. A současně jsme se o ní dozvěděli spoustu zajímavostí, protože jako první pilotní projekt našeho centra baroka připravujeme monografii o této dámě, která žila v první polovině 18. století. Byla to dáma také velice veselá, i když ovdověla v mladém věku, ale byla také poživačná. Na slavnostním otevření centra baroka v Mariánské Týnici se tak chutnala barokní jídla, na kterých si pravděpodobně Marie Gabriela Lažanská pochutnávala. Lidé mohli obdivovat nejen krásný interiér této památky. Otevřena byla i barokní zahrada, kterou se podařilo v minulých 2 letech obnovit. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.